Do jisté míry asi nejblíž k němu, co se týče toho postupu, jsem i já. Já mám tady svý obrazy, to mě neznamenují se Juro Dovičín, jsem teda čtvrtý z těch vystavujících autorů a poslední. Mám tady v tom rohu svý obrazy, jak vidíte, maluju. Dlouhá léta jsem se věnoval takzvané sbírce motýlu, to jsou obrazy motýlu, jeden z nich je tady ukázka, to je poslední, jedna z posledních prací. Jinak ty motýly maluju dlouhá léta, už na desetiletí a moc mi z toho nezbylo, většinou jsem to porozdával nebo prodal něco a ty motýly se tak nějak lidem líbily, nevím, jak to bude dál. Takže motýly maluju je převážně do mokrého akvarelu, tam jsou taky dva takové malé, vyloženě v mokrém akvarelu ty motýly. Nechám to rozpít, ale samozřejmě řízeně, já si tu vodu nanesu, nebo ten malý si vodu nanese tam, kam chce, aby se mu barva rozpíjela. A ne, tam na to suchý stav voda už ta barva nedostane. Ona zůstane stát, ta barva tam, kde končí voda. Takže vy si vlastně tou vodou naznačíte, co chcete malovat a pak do toho nanášíte tu barvu. Ona se tak rozpíjí, prolíná, vznikne mokrý akvarel, velice měkká technika. Věnuju se taky kyticím, taky mám tady ukázky a jsem tam nějakou krajinu. V oleji se věnuju cyklu hladina, namaloval jsem těch hladin strašně moc. Tady je ukázka i v akvarelu jedné hladiny, nebo tamhle pak ještě jedna hladina úplně vzadu. A pak mám tady ukázku nějakého vrna a nějaké kytky. Takže já jsem taky ctitel poctivého akvarelu, nekombinuju ho nikdy s ničím. Když akvarel dělám, tak dělám pouze akvarelovýma barvama. Když jsem se bavil s těmi malíři, tak každý z nás, jak jsem mluvil o tom papíru na začátku, tak každý z nás používá jiný papír. Pokud vím, tak Jan Odvárka používá ruční papír z velkých losin, to je velice tradiční výroba ve východních Čechách, tady v Evropě, možná i v zámoří známá papírna. Mirek Lebeda, ten používá papír Kohinor, severočeský výrobce. Řekl bych, že ty losiny jsou trošku jako dál v té výrobě, co se týče kvality papíru. Zdeněk Bláha používá papír téměř všech světových výrobců, to znamená německý Kellershammer, francouzský Canson a italský Fabriano, to jsou takový nejzvučnější výrobci akvarelového papíru, ručního i strojového. Já používám papír taky Fabriano, taky Kellershammer a používal jsem, než mi došel, český papír tady v Předklášteří byla firma, celá maličká firma, Král, na výrobu akvarelového ručního papíru. Bohužel pan Král už nežije a mně došla zásoba papíru od něho, takže k tomu papíru se už nikdy nedostanu, protože už není. To byl velice dobrý, vysoce kvalitní akvarelový papír. Velice dobře se mi s ním dělalo. Už budu si muset zvykat na jiný, ale jsem velice spokojený a zhodli jsme se i s panem Bláhou, že Kellershammer je velice kvalitní značka, stejně jako Canson francouzský. Italové Fabriano jsou dobří obchodníci, kvalita, řekl bych, že asi nejlepší je ten Canson francouzský a Kellershammer. A pak bych možná postavil ty velké losiny a pak další výrobce, když teda už se bavím o tom papíru. Jinak barvy akvarelové jsou speciální akvarelové barvy, ale může se kombinovat i s jinýma barvama. Akvarelové barvy, proč jsou transparentní, že nekryjí, protože jsou pojeny pouze arabskou gumou. Není tam prostě žádný takový tuhý pohydlo, jako je třeba v tenkách, klasická třeba vaječná, kde je vaječný žloutek se syntetickými materiály nebo v oleji. To je už samotný název olejové barvy napovídá, že olejové barvy jsou pojené převážně olejem. Akvarelové barvy pouze arabskou gumou nebo někdy třešňovou pryskyřicí, která se jmenuje Tragant. A to jsou teda barvy jako nejznámější výrobce akvarelových barev. Asi firma Šmínke, dámy znají to, ten výraz Šmínky. Že? Firma Šmínke skutečně vyrábá špičkové barvy, nejenom akvarelové, ale i vůbec barvy. Používám je taky, jsou to drahé barvy, ale oplatí se, jako dá se s ním opravdu dělat mistrovská záležitost. Takže tolik asi k tomu, co jsem vám chtěl říct o malířích akvarelu. A už ponechám na vás. Poprosím skupinu Žalostě, která nám zahrála první písničku, myslím, že velice hezký, aby nám zahrali ještě další, protože to krásně poslouží. No?